Ahoj, strejdo. Já jsem se rozhodla, poněvadž jsem lehce netrpělivý tvor, že než my se dohrabeme k tomu, abychom ti nahráli nějak jako obstojně tu píseň, kterou si dostal k narozeninám, tak zatím aspoň takhle ji zkusím já teda zahrát na kytaru. A tak prostě, aby si měla radost. Tak, píseň má vypůjčenou melodii, ale já věřím, že to třeba ani nepoznáte. A jmenuje se Vše, co dáš, jednou se vrátí. A vznikla, protože mám to štěstí, že mám ve svém životě člověka, který mě vlastně inspiruje od úplně raných let a inspiruje mě právě tím, tou svojí dobrosrdečností, se kterou se často setkáváme v životě jako se slabinou. Alespoň tak je teda vnímaná, ale přitom to je největší životní síla, kterou člověk může mít. A tenhle ten můj strejda to prostě takhle má. Takže strejdo, všechno nejlepší, ještě jednou. Znám jednoho muže, co velký dar má. Tím darem je jeho láska bezpodmínečná. A nejspíš to nevidí ani on sám, že probouzí u druhých lidí tu pochodeň světla, co každý v sobě má. Vše, co dáš, jednou se vrátí. Jedním z těch šťastných, co stává se tím, pro co i já marně hledám svůj rým. Své srdce na dlani nabízíš rád, však ocenit tu dobrotu umí jen ten, kdo tvou laskavost umí oplatit. Vše, co dáš, jednou se vrátí. Krok po kroku pokorně kráčel s i tmou a ostatním navzdory vedl si svou. Rád by chytrých rad nedbal a dál, sám sobě zůstáváš věrný. To, co jiní učí se, ty umíš žít. Vše, co dáš, jednou se vrátí. Ač sám se teď cítit smíš, pořád si náš. Své žezlo moudrosti v rukou už máš a s láskou, co z očí se vyčíst ti dá. Teď pozvedni svůj pohár k pití, co zaséval stolik let, ať se navrací. Vše, co dáš, jednou se vrátí. Vše, co dáš, jednou se vrátí.